Dětský folklorní festival Kunovské léto se začalo rodit přesně před 20 lety. Tehdy stálo na počátku velké zaujetí pro lidovou tradici, které jeho organizátory dodnes neopustilo. Z lokální slavnosti se po dvou desetiletích řadí Kunovský festival k největším akcím svého druhu. V letošním roce se například jeho programu zúčastnili dětské soubory ze 7 států Evropy. Slavnostní zahájení festivalu se uskutečnilo v klenbovém sále Panského dvora v Kunovicích. Festival vznikal v době, kdy byla velmi těžká pozice pro obhájení zájmově umělecké činnosti. Rušily se kluby kultury, zanikaly soubory. V tomto festival vznikal a my jsme měli to štěstí a takovou souhru náhod, že jsme se dali dohromady parta, která přestala aktivně tancovat v dospělém folklorním souboru. Řadě z nás se narodili první děti a chtěli jsme také pro ně něco udělat. 20. výročí je vždycky vhodnou příležitostí k ohlédnutí. Ani Kunovské léto ale nelpí na minulosti. Organizátoři se snaží program každoročně oživit nějakými novinkami. K 20. výročí se například konala odborná konference zaměřená na dětský folklor. Účastnil se jí také hejtman Stanislav Mišák, který převzal nad festivalem tradiční záštitu. Vážit si odkazu svých předků a udržovat tradice živé znamená pro každý národ svébytnost a suverenitu a to, že není šance jej porazit, protože vždycky se bude umět zorientovat v tom světě. Kunovské léto nabídlo návštěvníkům opravdu mimořádné zážitky. Například šlo o celostátní soutěžní přehlídku mladých verbířů. Ti na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti předvedli, že i verbuňk může mít mnoho různých podob a že si svůj zápis na seznam nehmotného kulturního dědictví UNESCO rozhodně zaslouží. Neméně zajímavé ale byly také duchovní písně interpretované v Kunovském kostele nebo přehlídková pásma všech souborů. Já osobně, i když těch festivalů obědu velké množství, v té naší struktuře je jich 65 k dnešnímu dnu, tak do Kunovic jezdím nejraději, i když se tu vždycky jenom mihnu.